nejtěžší objev dnešního konkurzu. Máš před sebou budoucnost a budeš v kurzu. Máš herecký školy, asi krásná štopulí. A já bych byl idiot, nedat ti nějakou roli. Sice nemáš zrovna moc vědvé scénázy, žít nejde o text, spíš o výraz fázi. Prostě je to šance a ty budeš z kola venku, když ti bude dělat problém sundat pod prsenku. Tak hele, nemela, hej, diváku, je to co chce, nebo bude mela. A když to nejde hlavou, tak zaujmi těla. Někdo je televizní hvězda a někdo je opela. Zase nervědy. Máš kvalifikaci i artikulaci a já bych byl vůle dát ti nějakou práci. Tě nevědný scéně a jdu za pár korun, vždyť velká herečka, zapojme i na malým prostoru. Co na tom, že ta role nemá význam, tak jí udej, to je pro umělce výzva a nikdy o umění a o hrubej obrat, no tak projev svůj talent, holka, ukaž ji popráv. Tak hele, nemela, hej, divákom, co chce, nebo